videa, které se bude týkat naší školní jídelny. Dobré obědy nám to vlastně 4 paní kuchařky. Pojďte se s námi podívat na to, co jsme celý týden obědvali. Tady si bereme příbory a tác. Zde je výdejní okénko. Tady si čipujeme pití. A tady je okénko na odnášení táců. Tak to vypadá naše jídelna. V pondělí jsme měli k obědu polévku z červené čočky, srbské drůbeží risotto a kyselou okurku. Denny, co říkáš na dnešní oběd? Bylo to moc dobrý, hodně mi to chutnalo. Děkujem. Takže Rozi, kolik by si dala bodů z 10 dnešnímu obědu? Asi 6,5. V úterý jsme měli květákovou polévku, rybí filé na citronech, šťouchané brambory a míchaný salát. Kolik bys dal dnešnímu obědu? 10 z 10. A proč? Protože brambory byly dobré a ryba taky. Dobře, děkujem. Fanny, jak ti chutnal dnešní oběd? Díky. Tak oba. Ve středu jsme jedli gulášovou polévku, krupicovou kaši sypanou kakaovým cukrem a ovocný kompot. Takže Pepo, jak ti chutnal dnešní oběd? No, dnešní oběd byl jako celkem dobrý, polívka byla jako hodně dobrá, ale druhý jídlo mi tolik nechutnalo, protože nemám moc rád sladké jídla, ale jinak jako dobré. Jo, díky. Takže Ondro, jak ti chutnal dnešní oběd? Takže polévka byla dobrá, jo, gulášovka prostě dobrá, chutnala mi, a kaše byla v pohodě, ale jakože prostě sladký jídlo, moc nemusím, slaný lepší, prostě, takže... Jo, dobře, děkujem. Takže paní Čelko, jak vám chutnal dnešní oběd? No, dnešní oběd byla krupičná kaše, to já mám radši jako dezert, stačí jednou za půl roku, ale kompot byl výborný, polévka taky výborná, takže hodnotím 4 z 5. Děkujeme. Ve čtvrtek jsme měli kmínovou polévku se syrovým kapáním, bakoňské kotlety, brambory a papriku. Takže Stando, co říkáš na dnešní oběd? Dal bych mu 7 z 10, protože byl dobrý, ale jenom jeho. Dobře, děkujem. Takže Tomáši, jak hodnotíš dnešní oběd? Dal bych mu z 10, ale nechutnal vím, že tam byly houby a to bylo taky nejlepší. Děkujem. V pátek byla česneková polévka s bramborem a jáhlami, vepřový guláš s těstovinami a banán. Tento týden ve škole také probíhal wellbeing, jehož znakem je fialová barva. Proto jsme si mohli pochutnat na výborné borůvkové buchtě. Danuško, jak ti chutnal dnešní oběd? Chutnám moc dobře a jsem ráda, že tady kuchařky vaří. Jo, děkujem. Jak ti chutnal dnešní oběd? No jako nic moc, mohli by vařit líp. Minulý čtvrtek za vysvědčení byl hamburger a čerstvá zelenina. Takže, pane řediteli, jak vám chutnají vlastně všechna jídla v naší školní jídelně, jak jste spokojený? Spokojený jsem určitě, vážím si práci kuchařek a řekl bych, a můžu to srovnat i s jinou jídelnou, kde jsem vlastně působil předtím, ta jídla jsou pestrá, včetně té nabídky a včetně vyvážené chuti. Takže to asi všechno. Děkujeme. Na závěr bychom chtěli poděkovat paním kuchařkám za dobrá jídla a taky chceme poděkovat za zhlídnutí videa. A nashledanou.